Čus lidi, tady na Roxo a já vás dám u dalšího videa se Soul Knightu a snad konečně porazíme posle. No, mohli bychom. My se dáme. Takže minule jsme skončili s tím, že jsme si najali našeho následovníka a ten dement se snaží o sebevraždu, jak to tak vidím. Hej! Neznamená, že když pracuješ se mnou, že musíš spáchat sebevraždu, vole. Ne, tu sebevraždu, kreténe. Co ty být za kreténa? Normálně spáchat sebevraždu kvůli tomu, že se mnou pracuješ. To se nedělá. O, prachy zadarmo. Tak, prachy zadarmo. Jsou 4 hodiny. Pedna. Staff of Nature. To je super. Jenom, že je hrozně slabá. Takže jdeme dále. To dáme. Pojď, va. Já tě ochráním, kámo. Pač, ty to nedokážeš sám. A my asi můžeme dál. Nejspíš se podívám. Ještě nahoru. Jsem tam vkročil a jsem takovej kredén. Tamhle si. Ale. Au. Sebni. Ne, já potřebuji ten. Armor. Sakra. Přesně. Knajde. Pak já na ty kulky demente. Energie. Tak to není mana, ale energie, ok, no. Já tomu stejně budu říkat mana. Tolik, mám plnou a mě to ještě nedá další. No. I když my vlastně používáme shotgunu, ale to nebude navždy. Takže jsem si asi vybral správně. Ale tohle, pojďte. Odolávej moji shotguně. Easy. Já vážně do toho vkročím. Jako největší dement. Dobře. Co děláme? Zjistíme, že to nevystřelí. That's all. Chtělo by to obchodníka. Alex, si děláte srandu. Bereme. Už nemáme spíru, ale co? A? Asasín? Popravdě nevím, co přesně ty sochy dělají, ale myslím, že vám přidává nějaký statusy k tomu. Tak. Easy. On ještě sepne, už to vidím. I když on samozřejmě, že sepne, ale upose. A 5. patro. Dostáváme se k bosovi. Čím tam tím víc. Tak. Oh. Dáte se. Čím je dobrý? V tomhle. I když ta shotgun by nemusela být špatná, hlavně tvojda.
mi neschváluje ve zbraně, vole. Smrd. Tak já. Tak. Pedna. Já se tím nebudu mít tady žádnou manu. Dobře. Jau, jau, jau. Au. Já vážně hořím. Tak to bylo to poslední. Vlastně ne, to se mi hodí. Jdeme si do obchodu ještě předtím. Koupíme si elixír. A bude to v pohodě. Elixír. Au. A my jdeme na pose. Konečně jdeme na pose, co vy na to? Půjdeme na něj. Dobře, jdeme na něj. A je to... Grand Wizard. Kde mě sere. Je... Kde se? V tomhle to je úplně OP, vole, jak něco. Sakra. Jau, jau, jau. Ne, já to nevzdám. Já to nevzdám. Lidi, já to nevzdám. My jsme ho dali. A. Huge. Lidi. Dali jsme pose. Dostaneme víc čemu. My jsme dali pose, lidi. Yes. Jsem na nás hrdý. Ale tohle je... Ta schopnost je až moc dobrá, podle mě. Prostě na začátek. Na začátečního hrdinu. Sakra. Já tu... Ne, můj follower se pnul. Si děláte srandu. Mně se chce prečet, proč jsi zepl? Proč jsi byl tak neschopný jako všichni ostatní, vole? Je... Dobré. Až na to, že jsem skoro hebnul, tak to je dobré. A... Ten pádal. Prosím vás. Ano, to je úplně horší. A je to něco jako prokáta. Jenomže tohle to je dvouhlavňová riffelka. Ale my jdeme dále. My ho prostě dáme. Co to? Lidi, já umírám. On má tu schopnost. Jako ten mák. Mě tady už nechci. No. Dobré. Ne! Padni. Jeden život, lidi. Jeden jediný život. Pedna. Aspoň si užijeme na tu chvilku, co je na to? Tak, lidi. Tady končí naše cesta za prvním posem. A vy uvidíte další díl, až si otemknu nějakého hrdinu. Ano.
třeba až budu mít to nejlevnější. To byly Wizarda. Takže zatím čau. Nebo víte co? Ještě si koupíme nějakýho peta, tak třeba si koupíme slima. A toto je už pro toto video opravdu vše. Já si tu budu nahrát ty body. Takže zatím čau.